Ahoj, vítám vás ve videu, v kterém bych se chtěl věnovat pojmu crop factor a také bych se chtěl dostat k jedné záležitosti, která se týká společnosti Olympus. Není to bohužel pro ní nic lichotivého, nicméně domnívám se, že je fér uvádět věci na pravou míru a to společnost Olympus záměrně nedělá. Záhy se k tomu dostanu. Co je to onen crop factor? Tak, v dobách minulých se určilo, že jakýsi standard pro uvádění ohniskové vzdálenosti bude vycházet z rozměru kinofilmového políčka, proto se tedy můžete dočíst o jakémsi ekvivalentu ke kinofilmu. Mám tady malý taháček, uprostřed můžete vidět velikost kinofilmového políčka anebo též velikost, reálnou velikost snímače takzvaně full frameového, v češtině plnoformátového snímače u digitálního fotoaparátu, v tomto případě digitální zrcadlovky. Od toho se odvíjí další různé velikosti snímačů. Nejrozšířenější další je takzvaně APS-C, který je zjednodušeně řečeno 1,5x menší než kinofilmové políčko. Další varianta je takzvaně systém 4/3 rozšířený firmou právě Olympus nebo Panasonic. Tam je takzvaný crop factor 2x, protože ten snímač je zjednodušeně řečeno 2x menší než je snímač full frameový. Dále tady ta maličká tečka je velmi rozšířená velikost vlastně snímače u různých digitálních kompaktů s nějakým větším zoomem neboli větším rozsahem ohniskových vzdáleností. Jenom pro vaši představu, jestliže toto, tedy full frame, je standard, od toho se odvíjí crop factor 1,5x pro APS-C, 2x pro systém 4/3, tak pro takto malý snímač, který se označuje 1/2,3 palce, platí crop factor 5,6x přibližně. Tak a teď se dostávám k té problematice, proč vlastně tam existuje ten crop factor. Je to úplně jednoduchý, pokud si tady vemu objektiv, který je konstruovaný tak, aby vykreslil celé kinofilmové políčko nebo snímač fullframeový, plnoformátový, tak vlastně při nasazení na tělo fotoaparátu, které má ten snímač 1,5x menší, dochází k tomu, že se vlastně vykreslí z toho objektivu plocha v uvozovkách nebo zjednodušeně řečeno 1,5x menší. To znamená, obraz se nepřenáší z celé plochy toho objektivu, ale pouze z té vis crop factor části menší. Má to svý výhody, svý nevýhody, to tady teďka v tomto videu řešit nebudu. Podstatné je, že ta ohnisková vzdálenost, která je v tomto případě 28 mm, v ten okamžik již nebude efektivně 28 mm, ale nějakých 43, když tak mě opravte. To znamená, že se nám zúží zorné pole, zorný úhel, protože ohnisková vzdálenost není v praxi vlastně nic jiného, než údaj o tom, jaký zorný úhel nám ten, který konkrétní objektiv vykreslí a zachytí na fotografii. Tak a teď se dostávám k té problematice, kterou jsem nakousl na začátku, a sice nekalé praktiky firmy Olympus. Tak, dávejte dobrý pozor, protože Olympus v těchto dnech nebo uplynulých týdnech vypustil nový teleobjektiv s ohniskovou vzdáleností 300 mm a světelností f4. Zcela nepochybně se jedná nebo bude jednat o velmi kvalitní objektiv, výborná konstrukce, určitě bude opticky skvělej. O tom absolutně se bavit nechci, nespochybnuju. Problém je v propagačních materiálech české
ho zastoupení firmy Olympus. Toto jsem si vytiskl ze stránek můyolympus.cz a dovolte mi citovat: tři světová prvenství nového objektivu. Nejmenší a nejlehčí 600 mm teleobjektiv na světě, nejvýkonnější systém stabilizace obrazu, nejkratší minimální zaostřovací vzdálenost 1,4 metru. V čem je problém? Problém je celý v tom, že Olympus se vám snaží namluvit, že pokud si koupíte od nich tento 300 mm objektiv, tak tím nahradíte takto velký objektiv pro fotoaparáty s full frameovým snímačem. Proto také píše jako o 600 mm objektivu. To je ten náš crop factor, kdy pro systém 4 třetiny, v tomto případě mikro 4 třetiny, platí crop factor dvakrát. Takže ačkoliv máme fyzicky před sebou objektiv, který má ohniskovou vzdálenost 300 mm, tak potom přepočtu neboli vynásobení crop faktorem krát 2 nám vzniká ekvivalent k objektivu 600 mm pro full frameový fotoaparát. Do této chvíle by ještě nebyl žádný problém, kdyby Olympus nezapomněl na takový malý detail, a to je přepočet světelnosti. Tak v čem je háček? Ona ta světelnost objektivu zůstává stejná, ale efektivní světelnost, stejně jako ohnisko efektivní, se musí prostě násobit. Je absolutně nepřípustné, abychom násobili pouze jenom jeden z těchto faktorů. To znamená, někdo si vybere ohnisko, někdo si vybere světelnost. Co kdyby třeba zrovna mně bylo úplně jedno, jaký zorný úhel ten objektiv vykreslí, ale just by mě zrovna zajímalo, jakou budu mít na výsledný fotce hloubku ostrosti. Tak ten okamžik je pro mě směrodatný přepočet právě světelnosti, nikoli ohniska. A stejně jako Olympus přepočítává ohnisko krát 2, tedy 600 mm, tak je nutné přepočítat i tu světelnost. Takže fyzická světelnost je sice F4, ale efektivní, jinými slovy, to, co bude na výsledné fotografii, bude odpovídat F8, jako by to bylo na plnoformátovém fotoaparátu. Tudíž, pokud vám Olympus takto ještě obrázkem řekne, nebo obrázkem ukáže a pod obrázkem napíše porovnání nového M Zuiko Pro objektivu s DSLR objektivem, pozor, shodného efektivního ohniska a světelnosti, tak vám prostě a jednoduše lže. Protože to prostě není pravda, jelikož efektivní ohnisko 600 mm je v pořádku, ale světelnost efektivní není F4, nýbrž F8, protože i světelnost se musí přepočítat, protože ta hloubka ostrosti rozhodně nebude odpovídat tomuto velkému objektivu, ale bude odpovídat objektivu, který by byl daleko menší, kdyby byl pro plnoformátový fotoaparát a měl světelnost fyzicky F8. Teleobjektiv pro plnoformátový fotoaparát s parametry fyzickými, tedy hmatatelnými, to, co držíte v ruce, 600 mm osvětelnosti F8 by v žádném případě nebyl takto velký a už vůbec by nevážil více jak 3 kg. Jenže ono by vypadalo prostě v těch propagačních materiálech a v té reklamě hloupě, kdyby vám Olympus řekl, že vám vlastně prodával objektiv, který je po přepočtu 600 mm se světelností F8, že jo? Holub by to nevypadalo tak pěkně, ovšem domnívám se, že takovýhle jednání prostě není fér a proto vlastně točím i toto video. Samozřejmě vy, kteří se v problematice vyznáte, tak tohle všechno dávno víte a možná se divíte, proč vůbec nějaký takovýhle video natáčím, když je to vlastně všechno úplně jasný. Bohužel to úplně jasný není. Ne všem a určitě ne začátečníkům. A dostávám se k závažnému problému.
a tím je časopis Digitální fotomagazín, který mám rád. Líbí se mi, jak je zpracovaný, myslím si, že je pojatý velmi pěkně a domnívám se, že je zaměřený právě na začátečníky. A to je ten kámen úrazu. Neboť v tomto časopise, v tuto chvíli posledním čísle, je recenze onoho zmíněného objektivu Zuiko 300 mm se světelností f4. Dávejte dobrý pozor, co se v té recenzi píše. Chodilo by se podotknout, že tu recenzi píše nejmenovaný profesionální fotograf, člen správní rady Asociace profesionálních fotografů. Takže to rozhodně není žádný šmudla, žádný amatér jako jsem já, ale skutečný profík. Jo? Tak jenom vás chci uvést nebo zasvětit do situace, co vám tady profesionální fotograf jako začátečníkům, který se učí fotit, poznávat fototechniku, tak co vám tady píše a radí. Ještě drobný detail, jako asi bych to neměl říkat, ale tady ten pán je ambasadorem firmy Olympus. Ambasador je něco, jako když by vám automobilka půjčovala pokaždý, když vydají nový model automobilu, tak by vám ho zdarma půjčovala, abyste v něm jezdili a pak by za váma přišlo nějaký časopis, který se věnuje motorismu a chtěl po vás, nebo vám nabídl, abyste napsali o tom autě recenzi, tak asi tak nezaujatá ta recenze může být. Jo, jenom aby jsme si ujasnili, jak se věci mají. Tak, cituji. Objektiv se na náš trh dostane na jaře a bude se prodávat za, teď se dobře držte, 72 999 korun. To nejlepší teprve přijde, což je v porovnání s konkurencí levné, třeba Canon 600 mm F4 IS2 USM se prodává za 315 990 korun. Yeah. A jsme zase zpátky u toho crop faktoru, že ano? Takže se tady porovnává 300 fyzicky se 600 fyzicky. Přijde vám to trošku na palici, mě teda jako jo? 600 Canon F4 skutečně je drahý, stejně tak je drahý Nikkor 600 se světelností F4, ale ty objektivy vykreslí plnoformátový snímač a jsou skutečně fyzicky 600 mm objektivy se skutečnou světelností efektivní F4. Zuiko 300 mm F4 je fyzicky 300 mm a F4. Když to budete chtít přepočítat, vážení pánové a dámy v Olympusu, tak říkejte lidem celou pravdu. To znamená, pokud přepočítáváme, tak ty lidi, kteří si koupí váš produkt, tak dostanou efektivně na fotografii 600 mm f8. Ne f4, ale f8. A teď je tady ten kámen úrazu. 600 mm objektiv efektivně se světelností f8 efektivně za 73 000 korun? Ruku na srdce, kdo z vás, kdo vlastní fotoaparát s plnoformátovým snímačem, by si koupil 600 mm objektiv se světelností f8 za 73 000 korun? K tomu by museli být troje zlatý hodinky. Wow, no nic, jdeme dál, ať je to ještě lepší. Dávejte pozor, co pan profesionální fotograf píše dál. Autofokus objektivu jsem vyzkoušel na boxu, což je dosti rychlý sport. Děkuju za upozornění, já už jsem myslel, že rychlejší jsou jenom šachy. Zvlášť když se objekt přiblížíte dlouhým sklem, autofokus velmi dobře stíhal. Chyby přičítám spíše své neskušenosti udržet scénu v rámci hledáčku u tak dlouhého objektivu, tedy jako je 600 mm. Nakonec jsem raději exponoval přes displej a očima kontroloval scénu za aparátem. Takže na jednu stranu tady máte zkušeného profesionálního fotografa, člena správní rady Asociace profesionálních fotografů. A on
on je najednou neskušený. No, tak já vám to přeložím, jak to je, ano. To znamená, ve skutečnosti to bylo tak, že ten foťák to absolutně nestíhal, protože fotografovat sport, rychlý sport, zejména v kontinuálním snímání a ještě s nějakou rychlou sekvencí snímků, to je prostě strašný. A každý, kdo má zkušenost s elektronickým hledáčkem a vyzkoušel si fotografování pohybu v sekvenčním snímání, tak mi prostě v tuto chvíli musí dát za pravdu, protože to tak prostě je. Mimochodem, Olympus testoval na fotoaparátu OMD EM5-2. Ještě se k tomu dostanu. No a na závěr tady máme krásnou poznámku. To, že si objektiv vezmu s sebou na akci, aniž by mě nějak zatížil a že výkonná stabilizace umožní z ruky fotografovat i za stížených podmínek, přináší mnoho zatím netušených možností použití. No, páni, já jsem do dneška myslel, že netušené možnosti fotografování jsou asi, že do toho objektivu si můžu nalejt kafe a vzít si to sebou nahoru, nebo jaký můžou být netušené možnosti u objektivu. No, třeba se dám podat, třeba mi to někdo za vás vysvětlí. Nicméně, já jsem dobrák od kostky a panu profesionálnímu fotografovi doporučím jeden úžasný tip, když ho třeba bolejí záda od té těžké techniky a rád nosí něco malého a lehkého a třeba ještě i levnějšího, tak já mám pro něj jeden tip. Ten tip se jmenuje Nikkor 300 mm ohnisko, světelnost F4, optická stabilizace obrazu. Nejsou vám ty parametry povědomí? Haló, Olympus. Fyzicky se jedná o tytéž parametry jako ono zmíněné Zuiko, s tím rozdílem, že tento objektiv na rozdíl od toho Zuika vykreslí celé kinofilmové políčko. Takže člověk by si jakoby logicky musel říct, že tím pádem, že je tam větší pokrytí, většího snímače, tak by logicky ten objektiv měl být větší a těžší. Při stejných parametrech, stejný ohnisko, stejná světelnost, ovšem vážení dámy a pánové, opak je pravdou. Tento speciální objektiv má atypickou konstrukci a výsledkem je to, že tento objektiv má pouhých necelých 15 cm, takže se díváte na reálnou velikost toho objektivu. Takhle skutečně velký je. A samozřejmě jsem si vyhledal i ty parametry, takže krom toho, že je na délku dlouhý 148 mm, tak váží pouhých 755 gramů. Tak, a co je na tom legrační, je to, že když to srovnáte s naším Zuikem diskutovaným, tak pokud to nevíte, tak toto Zuiko váží 1270 gramů a měří 227 mm. Wow, takže tady něco nehraje, tady je něco špatně. Objektiv, který je konstruovaný pro dvakrát menší snímač, je o 300 gramů těžší a o nějakých 7 cm větší. A teď dávejte dobrý pozor, to nejlepší přijde. Zuiko, připomínám, stojí 72 990 korun. Tento Nikkor, který vykreslí i kinofilmové políčko, stojí 51 990 korun. Takže tady máme rozdíl 20 000 korun a to už je slušný výlet někam na prázdniny, k moři, na nějakou fotografickou dovolenou, že jo? S lehčí fototechnikou. Tím to nekončí, protože tak to vypadá porovnání, protože samozřejmě objektiv nefotí sám o sobě, ale vždycky je to i o tom fotoaparátu a zejména společnost Olympus ráda vytahuje trumfy v té podobě, že mají fotoaparáty menší a lehčí. Tak jenom pro srovnání, jo. Když ten objektiv, který váží 1270 gramů
a je dlouhý 227 mm, nasadíte na takovýhle malý foťáček, který má takhle úzký grip, tak to rozhodně nebude nic úžasného na pohodlné fotografování. Paradoxně větší Nikkor, kde ho mám? Ne větší, lehčí Nikkor, kratší Nikkor, když nasadíte na digitální zrcadlovku s optickým hledáčkem, tak máte větší grip, to znamená ten fotoaparát se daleko lépe drží v ruce, druhá ruka samozřejmě podepírá dlouhý objektiv. Každopádně ta sestava bude daleko vyváženější, neboť, jako tady mám na obrázku, což je konkrétně Nikon D7200, tak váží 675 gramů, zatímco Olympus OMD EM5, hned ten vedle něj, váží 469 gramů. Wow, super, máme lehčí foťák, ale to, že máme o nějakých, kolik jsem říkal tu váhu, pamatujete si to, toho objektivu? 755 gramů, 1270 gramů, zujko. To je rozdíl půl kila. Wow, rozdíl půl kila v objektivech, to nám celkem vykompenzuje rozdíl váhy v těch tělech fotoaparátu a navíc tohle bude dokonce ještě lehčí. Takže ve výsledku tady máme digitální zrcadlovku s optickým hledáčkem, která je milionkrát lepší na focení rychlého pohybu než elektronický hledáček. Máte to levnější, máte to lehčí, protože ve výsledku Nikon D7200 s objektivem Nikkor 300 mm f4 bude dohromady vážit 1430 gramů, zatímco toto to zujko fantastické s tímto malým foťáčkem bude vážit 1739 gramů, takže vlastně 300 gramů ta kombinace té zrcadlovky bude ještě lehčí. Takže, pane profesionální fotografe, to je vzkaz pro vás, když tak nerad se taháte s těma těžkýma věcma, tak myslím, že by bylo dobrý zvážit raději koupit si pořádný foťák na focení sportovních akcí a ne prostě takovouhle předraženou hračku od Olympusu, kterou se mám ještě snaží jaksi v reklamních materiálech prodat v podobě něčeho, co to ve skutečnosti není. Kdyby chtěl někdo argumentovat tím, že Nikon D7200 má crop faktor pouze 1,5x, tak vězte, že Olympus EM5II má rozlišení snímače 16 megapixelů, Nikon 24 megapixelů. Nikon disponuje takzvaným crop režimem 1,3. Takže v důsledku, když si sečtete crop faktor 1,5x, který má APS-C snímač, plus k tomu připočtete možnost samotného kropového režimu, který je implementovaný v tom fotoaparátu, dostáváte se zrovna tak na crop faktor 2x, jako má tento Olympus. To znamená, pokud 300 nasadím na libovolný z těchto fotoaparátů, tady dostanu efektivně 600, tady dostanu efektivně 600 zrovna tak. Tady výsledný obrázek bude mít 16,1 megapixelu, tady bude mít výsledný obrázek 15,4 megapixelu. Tady na jedno nabití baterie udělám 1100 fotek, tady na jedno nabití udělám 300 fotek. Tady mám možnost ukládat zároveň na dvě SD karty, tady je pouze jedna. Tento fotoaparát stojí 28 990 Kč, má integrovaný blesk, s kterým můžete odpalovat externí blesky na dálku. Tady ten foťák blesk nemá a stojí 30 990 Kč. Tak, to je zhruba všechno, omlouvám se za dlouhý video, ale tahle problematika prostě nejde sdělit stručně během 5 minut. Takže prosím vás, až vám zase bude někdo říkat, že tohleto dokážete nahradit tímhletím, tak ho třeba opravte, uveďte ho na pravou míru, a nebo ho třeba odkažte na tohleto video, kde já mu to velice rád během půl hodiny vysvětlím. Tento objektiv váží 1,5 kg, je to 70-200 se světelností 2.8 a je to z toho důvodu, že prostě je tam fyzika v podobě nějakých čoček, samozřejmě tam stabilizátor obrazu, automatické ostření,
ale v prvé řadě je tam nějaký průměr čočky, který se musí dodržet, to se jen tak obejít nedá, aby nám to vykreslilo celé to kinofilmové políčko. Takže pokud by vám náhodou někdo tvrdil, že tato kombinace 28 mm objektiv, světelnost 1.8, plnoformátový snímač, efektivní ohnisko 28 mm, ano, díváte se správně, ukazuju na smartphone, který má rovněž efektivní ohnisko 28 mm a světelnost 2.0. Ovšem, nikoli efektivní, ale fyzickou. Fyzické ohnisko je tady 2,96 mm, tady skutečných 28 mm. Tady je světelnost 2.0, tady je světelnost 1.8. Třeba si dokážete sami vypočítat ten ekvivalent, jaký tam je šílený, když tady je ohnisková vzdálenost necelé 3 mm. Tak dokážete si z toho i odvodit ten eventuální crop faktor, kterým byste museli vynásobit tady tu clonu, abyste získali efektivní porovnávatelnou clonu, jaká by vám vyšla na plnoformátovém fotoaparátu. Takže ačkoliv budu mít stejný zorný úhel, když udělám fotografii tímto a touto kombinací, tak rozhodně nebudu mít stejnou hloubku ostrosti. A o tom to celý je. Takže se mějte krásně, dejte mi vědět třeba váš názor a vaše zkušenosti, co se týče nějakého crop faktoru a hloubky ostrosti. A pak až uvidíte takovýhle obrázek, kde nějaký chytrák porovnává fyzicky 300 objektiv s fyzicky 600, tak se tomu prostě už jenom zasmějete, anebo taky uděláte třeba nějaký video na YouTube. Čau, díky za sledovanost.